vůbec nevím dneska, co mám čekat, ale každopádně, jak jsem teďka tady ve Firhausu, tak jsem nervózní z toho, víc, než kdyby šel do zápasu. Čekám na toho, že dneska se budu mít příležitost porazit Viliho. Ale fakt není nikdo. Není nikdo, s kým bych nechtěl jít. Mně to je fakt úplně jedno. A nebyl bych asi rád za toho Viliho, ale to by bylo jenom proto, že bych tam stál a spíš než bych se lekal, tak bych ho chtěl praštit. První dva se připraví a bude to Beran a Kao. Pojďte spolu. Ty pičo. To je, já když koukám na horory v kině, tak se vždycky držím přítelkyně, ty vole, jak přilepenej, takže z tohohle mám fakt bobky. Říkám, že z té postele něco vyleze, vole, píčo, vole. Myslím si, že největší posranek budu já. Nejdu, ty vole, ani hovno, kámo, ani hovno. Píčovina je fakt blbě, ale ty vole, to je píčovina jak svině, tohle, vole. Veliká bude největší posrat dneska, už vidím, jak je hezky oholený zase, jak nemluví, jak už se straní všem nám, takže vidím, jak je nalomený a už dneska stačí jenom ho dolomit a pak to dokončit všechno. 6.3. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.